tomto pořadu se na pár minut vrátíme o 2 měsíce zpět, kdy se ještě mohly v Česku konat koncerty živé hudby. Konkrétně 11. září proběhlo v klubu Teatr ve Svitavách solové vystoupení Romana Lomtadze s jeho bubeňskou show. Román má gruzínské kořeny a tak je jeho hudební cítění ovlivněno i folklorní hudbou, miluje i sborové zpívání. Ovšem duší je rocker a vydobil si za léta působení na české scéně skvělé jméno. Mimo jiné hrál se skupinami jako Čechomor, Arakain a Gaia Messiah, Laura a její tygři a také s Kamilem Střihavkou. Roman Lomtadze se v roce 2007 přestěhoval do Los Angeles a nyní hraje s kapelou Scars on Broadway Darona Malakiana, známého ze slavné skupiny System of a Down. Do Česka ovšem přijel se svým solovým projektem a zároveň si jako zpěvák a multiinstrumentalista sám nahrál všechny podklady. V textech písní se zabývá ochranou zvířat a přírody, mezilidskými vztahy, ale nevyhýbá se ani společenským tématům. Do refrénu v písničce Go, byť zpívané v angličtině, zakódoval jeden peprný vzkaz komunistům v rodné češtině. Zářijový koncert Romana Lomtadze ve svitavském klubu Teatr byl specifický tím, že si zde s hudebníky Frantou Černým a Karlem Holasem připomněli dobu, kdy spolu hráli v Čechomoru. Že jsem se narodil.